Tak co pak tady máme? Panský dům. Restaurace otevřená, uvidíme. Tak snad něco dostaneme, tady jsme nechali, že? Jdem na to. Si vás natočit? Ježišmarja, proč? Já nejsem fotogenický. No, natáčím tady takový film, Zizerek. Říkej, to je o čem. No tak, jak se tady dobře žije, jak se tady dobře lyžuje. No, to se koukám, že jste vyzkoušel. Prosím? Se koukám, že jste to teďka vyzkoušel. Jasně, perfektní sníh. No, tak jestli máte dobře namazáno, tak jo. Dneska se to upravili, tak to je skvělý. A na Velikonoce? Na Velikonoce se bude lyžovat ještě. Tak to už se těším. A něco k jídlu? No, něco k jídlu dostanete tady, je, ale ne? Když jste přišel dřív, tak se dostal kus prasátka. No, tak to jsem. Tam možná bude nějaká tlačenka už jenom z kvazy zabíjačky. No. Včera, kdybyste přišel, byla kompletní sortiment zabíjačkový. Škoda, no. My zase přijdeme na bál, až bude. Já jsem byl včera. Aha. Nesledujete naše stránky. A nerozesíláte to e-mailem? Ne. No, já se to nedozvím. No, máme to na stránkách, je to tady na nástěnce. Ale tak nástěnky nejsou všude a stránky jsou... No, další bál bude až na Anenský. Anenský bál, jo, jo. A pouč bude 28. 28. července? No. Tak já si dám do kalendáře. Hladný po svatý Aně, to už to dám. Tak jo. Takže si můžete tady určitě něco dát. Tak asi něco dám, tak jo. Nějakou novou knížku nemáte? No, nevím, jestli je novýho, Píseň o lese znáte. To už jsem asi, to je nová. To je rok starý. To už je rok starý. Od té doby vyšlo staré diapozitivy Jizerskýho, ale to nemáme. Takže bohužel. Tak jo. Asi ne. Tak jo, tak díky. Tak já dám něco papat. Tak tady si dáme něco k jídlu. Já si dáme něco k jídlu.